Markéta Štolová se díky A-limitu kvalifikovala na mistrovství Evropy v Toruni, tak jak moc to těší? Strašně moc, protože je to můj první závod a absolutně jsem nečekala takovýhle čas. Furt tam cítím rezervy, nebylo to taky jako stále naplno, takže mě překvapuje ten čas a věřím, že to ještě stáhnu. Vy jste velice rychle šla už v rozběhu 8.23, pak jste to stáhla na 8.16, tak kde přesně jste ubrala ty setinky? No, myslím si, že v závěru, protože v rozběhu jsem závěr podle pocitu trošičku vypustila, takže teďka ve finále už to bylo o něčem jiným a řekla bych, že ten závěr byl o dost lepší než v tom rozběhu. Už by vám nikdo neměl ten start na halovém mistrovství Evropy mezi dospělými sebrat, tak jak moc se na ně těšíte? No, já se strašně těším, protože, jak říkám, vůbec jsem nedoufala v takovýhle čas. A bude to moje první seniorská akce, takže doufám, že akce bude a já tam odcestuju reprezentovat. Tušíte, jak teď se bude ladit právě směrem k tomu vrcholu? No, to je otázka, ale zatím doufám, že půjdu v sérii ligy, které ještě budou další dvě kola a snad budu ještě startovat na indoor gala, takže doufám, že to bude ještě lepší. Děkuju moc a veliká gratulace. Děkuju.